novinka, že o tom dneska hovoříte. Jak se rotaviry přenášejí a proč právě tímto trpí nejčastěji děti? No to s tím souvisí. Jasně. Rotopny přežívat v řádu dnů, pokud mají ideální podmínky, které k tomu svému přežívání, což je asi 22 stupňů a 50. Souvisí také obrovská infekčnost a nakažlivost těch rotavirů, o kterých jsme mluvili. Jak je to s inkubační dobou? Jak dlouho trvá, než se u nás rotavirová infekce projeví? A jak dlouho třeba jsou rotaviry vylučovány stolicí? Ani může být, nebo bývá zhruba až 7 dní po ukončení jakoby té infekce. Zase v extrémních případech to může být déle u imunokompromitovaných pacientů, třeba i půl roku. I déle někdy. Mm-hmm. Čili ten člověk je v podstatě nakažlivý pro okolí 14 dní v podstatě, dá se říct, když vylučujeme ještě rotaviru. Ano, tak to nakažlivý je teoreticky. Samozřejmě nejvyšší nakažlivost je na vrcholu toho onemocnění v té akutní fázi. V těch dalších fázích ta nakažlivost je menší, ale je. Mm-hmm. Předpokládám, že člověk se rotaviry může nakazit asi opakovaně, protože existuje hodně druhů podtypů těch rotavirů. Jak to probíhá, když je člověk nakažený rotaviry poprvé a po několikáté? K prevenci, jestli vůbec je možné, pokud třeba máme doma nemocné dítě nebo někdo ty rotaviry, lidově řečeno, donese domů, zabránit propuknutí infekce. O té prevenci je lépe uvažovat dřív, než se to stane, než to někdo domů přinese. Ve chvíli, kdy už to domů někdo přinese, tak vzhledem samozřejmě tyhle ty věci, ale podstatně efektivnější prevencí je vůbec imunizovat například to dítě před tím, než se k těm rotavirům nějak dostane. Tady je možnost očkování, je to jedno z onemocnění, na které očkování existuje. Takže toto je rozumnější způsob prevence. Jak staré děti se mohou očkovat? Je to vhodné očkování třeba i pro novorozence, nebo je nějaký rozdíl mezi donošenými a nedonošenými dětmi v tom očkovacím schématu? Rotaviry se mohou podávat i nedonošeným dětem. V lice je úmrtnost zhruba 0,005 na 100 tisíc. Čili v rozvojových zemích je úmrtnost až 100 tisíci násobná. Ten rozdíl je dán možností v zemích rozvinutých, jako jsme například my, ty děti hospitalizovat a léčit je parenterální rehydratací. To znamená, ty děti, u kterých infekce probíhá tak závažně, že nejsou schopny hradit ztráty tekutin standardní cestou ústy, tyto děti dostanou za hospitalizace kapací infů. Moc vám děkujeme pro tuto chvíli, ale ještě nás rozhodně neopouštějte, protože teď budete odpovídat na dotazy našich diváků. A vy je můžete posílat brno.samadoma@zavináč.cz to e-mailem, anebo zavolat na 542 132 123 152 anebo 162 na konci. Mluvčí policie České republiky Jihomoravského kraje Petra Vedrová, ta už tady s vámi živě četuje na téma, jak zabezpečit svůj majetek třeba proti nezvaným návštěvníkům. Ještě jednou vás tady vítám. Vidím, že už máte spoustu dotazů na četu. Já bych se zeptala úplně na úvod a na začátek, jak to vypadá s vloupáním do bytu, když si vezmeme nějakou statistiku v Jihomoravském kraji, jestli třeba ten nárůst vloupání do bytu oproti loňským létům zůstává stacionární, nebo klesá, nebo roste, nebo jak to je. Tak ten počet, že určitě není na škodu mít svůj majetek. Tak dobře zabezpečen. Jaké nejčastější takové chyby děláme, když třeba někam odjíždíme nebo obecně vůbec? Tak každý byt i dům je takový byt. Majetku jednak, co se týče třeba sousedských vztahů a jednak prostě použití různých bezpečnostních zařízení, bezpečnostních zámků, dveří, zárubní. Tak je vhodné třeba poprosit sousedy, aby nám pravidelně vybírali schránku. Určitě, co se týče třeba třeba na bezpečnostní dveře, bezpečnostní zámky, různé alarmy. Co z toho byste doporučila vy? Tak určitě je dobré mít určitě takové spoustu historek, jak se třeba falešní podobní obchodníci prokazují. Já mám taky nějaké, tak zkusme vysypat nějaké z rukávu. Co se týče těch obchodníků, tak oni mají největší snahu se dostat dovnitř do domácnosti.